bych vám k tomu mohl jenom říct. Vodu. Tam dneska mít budou. A jestli ne, jej se vůle boží se mnou. Čili... Dneska nemůžu být ten, kdo to posere prostě. To bude dobrý. Na místa, připravte se. Pozor. Auta tohle poslední Wilson rovný. Takže trojka, 3-9. Pojď 7, pro roku. Rozdělovat 10. 16, pojď do metry. 12, vyšla. 16, 56 a 15, 83. Nástřiková část. Květáčku, jak to vidíš s těma novýma hadicema? Klamali a bojím se toho, ale neboj, to dáš. Ale prostě si spravit reputaci, jo. Pojď. Nástřiková čára v pořádku, základna taky. Teď už nechci na to na pokolení poslatého, víš co? 18, 12 pravý. Hele, tady ten kluk. No jsme viděli Tenhle kluk tam dneska loupnul nějaký dobrý čas, už tam bude výhodu. Když bude voda na 11, tak bude. Bude. Jak je to dobrý? Jestli to nebude nízká 14, to bude zaručeně nízká 15. Tady ani to ne. Ani to ne, tak vysoká 17 a to nechci. Ale já se prostě budu snažit zakleknout k té čáře co nejblíž, abych měl vodu z první ruky ty vole na terč. A jakmile se to nepodaří, nemá cenu v tom dál pokračovat, to prostě už dech uvidí, že prostě to nemá cenu. Vypni to, přesně tak, vypni to. Anschluss. Jo. Takže budeme se doufat a budeme se snažit. Tak nějak to vidím. Jak nejlíp umím. Budu se snažit. Savicí. A jak říká Marada, jdu savicí, nebo když to nenaleju, tak to budu asi kyblící, jo. Rukama. Nebo helmou třeba. No, hlavně by to šlo, ale my tam máme díry, to tam moc vody nevezme. To nic moc, no. Aspoň trošku napravená reputace. Čaj zekace. Zastraná kočka. Čaj zekace. Zastraná kočka.